Na konferenci předseda představenstva společnosti Unicorn Vladimír Kovář představil svůj osobitý přístup k podnikání. K tomu podnikání svému mám takové základní parametry. Vychází z mojí osobní filozofie. Já si myslím, že je důležitý přidávat hodnotu. Myslím si, že je dobrý spojit užitečný s příjemným. Jan Amos Komenský říkal škola hrou, no tak já se nechci úplně přirovnávat, ale práce hrou, jo. To neznamená, že si tam hrajeme, ale prostě pracujeme a jako pracujeme tak, aby nás to bavilo, aby jsme to úplně nezblbli. Maminka mě naučila, že je lepší pořádek než bordel a myslím si, že je lepší být chytrej než blbej. No, tak to jsou to taková základní filozofie, z který odvozuju potom ty další věci. Co pro vás znamená úspěch? My podnikatelé to máme zjednodušený tím, že my prostě chceme mít úspěšný podnik. Podnik je něco, co přidává hodnotu svým zákazníkům prostřednictvím produktů a služeb a to tak, aby bylo dosahováno dlouhodobé prosperity. Když chcete mít úspěch v podnikání, tak ta moje filozofie říká, musíte mít vizi, musíte dát dohromady šikovný lidi, musíte mít systém, to je nepříjemná věc, musíte pracovat a musíte věřit. A jaká je vaše strategie, kterou dosahujete úspěchu? Podnikatelská strategie pěti prstů, z tý vychází prostě celá organizační struktura všech mých společností, to znamená vytvoř vizi, motivuj trh, prodej, dodej a dlouhodobě pečuj o své podnikatelské okolí. Víte, je důležité pečovat nejenom o své zákazníky, je potřeba pečovat o svoje lidi, je potřeba pečovat o své dodavatele, protože celé to dohromady vám může právě na té cestě přidávání hodnoty pro své zákazníky prostřednictvím vašich produktů a služeb vytvořit tu konkurenční výhodu. Jestliže chcete vítězit, no tak v dnešní době samozřejmě musíte být dobří, musíte růst a musíte do světa. O tom jsme tady slyšeli v prezentaci předtím. Každý náš produkt by měl mít kvalitu, image a efektivitu. Čili já bych chtěl, aby naše produkty měly schopnost být použity, tím myslíme tu kvalitu, aby byly sexy, no a aby jsme na nich dokázali vydělat peníze. Celou firmu stavím na 10 klíčových principech, které byly sformulovány někdy v roce 1994. Do dneška je držíme. Systémový přístup, delegace kompetencí, stejně tak se soustředíme na zákazníky jako naše zaměstnance a tak dál. Dobrý den, Jarka Švarcbachová. Já bych se chtěla zeptat, jakým způsobem vybíráte typologicky lidi, který vám zapadají do toho systému. A jak si poradíte s těmi, v kterých se probudí nějaký svobodomyslný nutkání a nějaká kreativita, která nezapadá do těch popsaných, vy jste říkal, činností nad objekty. Mě to slovo objekt zaujalo, protože já jsem poměrně svobodomyslná, asi bych se v tom necítila. Děkuju. To je samozřejmě těžká otázka. Tak zaprvé, získávat ty lidi získáváme prostě masovou filtrací. Já jsem, prosím vás pěkně, od roku 1994 profiltroval 16,5 tisíce vysokoškoláků, z nich dneska 6,7 tisíce pro mě pracovalo víc než rok. No. Všichni lidi, kteří jsou ve firmě, všichni těch 1007, jsou lidi, kteří prostě přišli do nějakých základních pozic a postupně v nich rostou a my z nich vybíráme. Představte si, že děláte v takovém oboru, jako je IT. Mým úkolem, prosím vás pěkně, není kreativitu vytvářet, mým úkolem je kreativitu brzdit. Protože představte si člověka, který chce vyvíjet nějaký software. On rozhodně nechce dělat to, co už udělal někdo jiný, čili on nechce použít knihovnu, kterou už udělal jiný programátor. On prostě musí vytvořit novou svoji knihovnu. Ale to bychom měli knihovny, které by prostě uměly přesouvat jeden soubor z jednoho adresáře do druhého stokrát vedle sebe. Ale to, aby se prostě správně objevovaly prostě výpisy účtů našim zákazníkům nebo zákazníkům bank, tak to by jako nikdy nebylo naprogramováno, protože tak to prostě je. A víte, to, že mluvím o tom, že prostě věci jsou zmapovány a že prostě musíte si uvědomit, že je na světě jenom velmi malé množství lidí, kteří jako pracují sami od sebe,
s tím nejvyšším nadšením na věcech, kterým zadává někdo jiný. Jo? A to prostě samozřejmě je věc, kterou my musíme dělat tak, že naše softwarová díla jsou průmyslovým výrobkem, nikoli prostě uměleckou činností.